Francis, Saint-Cyr, Normandie, vyhodili, byla důležitá absolutní kamufláž. Odkud pout, jak přelstít stráže, který den vzít z kalendáře, jaký počet mužů vysadit na kterou pláž. Velmi pečlivě a tiše hlídal mnohý agent říše pohyb velitelů invazního velení. Nocí vysílačky zněly, kam jel maršál Montgomery. Prostor invazní, že naznačí to sdělení. Šťastnou náhodou v té chvíli Clift na Jamese objevili, který maršálovi jak bys oka vypadnul. Tak se nápad začal rodit, Berlín chvíli za nos vodit, vypout jindy, přistát jinde, než by odhadnul. Když James nosil ještě civil, herním v divadle se živil, stát se Montgomerym souhlasil, když vyslech pán. Cvičil chůzy, styl a zvyky, jmény znát své důstojníky, znát, co maršál jí a jak opouští aeroplán. Po pár týdnech agent sdělí, právě odlet Montgomery. Další potvrdí, že Gibraltar byl jeho cíl. Berlín domýšlí, že není blízký termín vyhodění. To by z Londýna se Montgomery nevzdálil. Znatem 6. červen z rána přiblíží se nečekána břehům Normandie síla ješval překoná. Z britských břehů vojskům velí s Eisenhowerem Montgomery, z Alžíru se klaní James a padá opona. Z Alžíru se klaní James a padá opona.